Měli jsme to štěstí, že jsme mohli vystupovat na charitativním koncertě 3H. Chlapec, který byl postižený, kterému se pomáhal, a Chodůr Martin, šikovný odvědník, zpěvák, solo. A on měl připravený program, kde vstával posluchatým hlasům, mimo jiné také skladbou Hlubý dům, kterou nám zaranžoval, tak jak my jsme si řekli. A bohužel to musíme vynechat, neboť první solista onemocněl jako první. Tehdy jsme si vytvořili náhradního druhého solistu, ten onemocněl jako druhý. A včera večer onemocněl třetí solista, který vznikl jako druhý náhradník, už nemáme žádné solisty. Takže Hlubý dům vynecháváme, budeme se těšit, máme vánoční koncerty v Sušici, v pátek a v sobotu, budeme se těšit, že se nám pánové uzdraví. Poslední skladbu, kterou jsme plánovali, Češafy, Bell, Jericho, rovněž nemůžeme provést. Ale místo ní jsme vybrali krásnou českou lidovou, kde se pokusíme, myslím na třech místech, v tomto složení o čtyř hlas. Možná, že se nám podaří i více hlas. Když mám díky,